Tomáš Heger, student biochemie. Ahoj, Tome. Olgo. Jsem moc ráda, že jsi přijala pozvání na tento rozhovor a chtěla bych jenom říct svým posluchačům, že Tom se dlouho zdráhal, ale já doufám, že shledáte tento rozhovor opravdu zajímavým a třeba vás inspiruje k tomu, abyste šli tou cestou vědy takovou, jakou si vybral Tom. Tome, mohla bys mi říct, jak ty ses vlastně dostal poprvé do nějakého vědeckého týmu? Do vědeckého týmu poprvé v rámci středoškolské odborné činnosti na gymnáziu, tady v Olomouci, na slovenském gymnáziu. A to bylo vlastně, asi to proměnilo z takového koníčku. Měl jsem rád botaniku, bych řekl, a kytky a nějaké bioaktivní látky v těch kytkách. To mě vždycky zajímalo, jak ta příroda dokáže vytvořit něco, co pak ovlivňuje třeba tvé tělo, nějakou fyziologii a tak. No a to jsem chtěl zkoumat v rámci nějaké práce studentské, odborné. A prasočka byla úplně ideální, což nám nabídli ve škole. To znamená, nějaký tvůj učitel chemie, biologie, tak prostě řekl, že tady existuje tahle možnost? Mm-hmm. U nás na GIMPu se o tom mluvilo, řekl bych, celkem hodně, ale možná ten první impuls, než jsem si jistý, bylo od naší učitelky chemie. Mm-hmm. Profesorky Ševčíkové, takže tam dala taky podnět v prváku, to bylo vypracování kolektivního projektu, to nás bylo 7 a byla to tehdy ještě věda zábava, myslím, že. A což je taková soutěž možná pro mladší kolektivy a je garantovaná Univerzitou Palackého. A pro starší je pak Baratel, kterého jsme se účastnili v následujících letech. Uh-huh. Můžeš teda říct, ještě, když jsi teda začala tou sočkou, tak vlastně, lépe řečeno, takhle, to by ve škole řekli, že existuje nějaká sočka a ty jsi potom teda hledal projekt, na kterém bys mohl pracovat. Co to bylo? Jo, to bylo, dá se říct, odpověď na tu otázku, do jako vědec, když jsem se poprvé dostal do vědeckého týmu. A to, že existuje sočka, to nám řekne na té střední škole a vyplynulo ten můj zájem o tu sočku tak nějak pozvolna z té vědy zábava, když jsem zjistil, že mě baví třeba něco si číst a psát o tom, prezentovat to někde. A to mi přišlo fajn, takže ta sočka byla jakýsi plynulý spontánní přechod prostě. A tak to asi vzniklo a ta otázka teďka následující byla... Takže kde konkrétně to bylo? Kde jsi vybral ten projekt? Jo, tak... V prvé řadě jsem začal, to souvisel s těmi kytkami, takže to bylo na ústavu VURV, což spadá po Výzkumný ústav rostlinné výroby pod Ministerstvo zemědělství České republiky, tak mají pobočku tady v Olomouci. A tehdy jsem tam přišel s tím, že se zeptám, jestli můžu dělat nějaký projekt o, mě to bylo v podstatě jedno, jakékoliv rostlině, která spadá do té jejich sekce léčivých rostlin, které tam mají. No a tehdy zrovna kvedla levandula, takže jako náhodou jsem v podstatě začal pracovat s levandulí, se kterou si to pak všichni spojovali, tu moji osobu v průběhu té střední školy, protože jsem pak na tom měl i druhou sočku a potom ještě poskytl pár rozhovorů, takže vždycky mě měli spojenou s levandulí. Takže Tomáš Heger, odborník na levandule. Tak to vždycky ti lidi vnímali, i když já jsem to vnímal v podstatě jako, kdybych to řekl hodně škaredě, tak jako vzorek pro výzkum. Samozřejmě jsem si k té kytce našel vztah potom, protože si o tom člověk hodně přečte a nastuduje to od nějaké třeba biochemie až po nějaké možná aplikace. A pak na tom pracuje fyzicky v laboratoři, takže určitě k tomu ten člověk vztah má a k té levanduli je to snadné, protože krásně voní, že? Takže to přišlo až nějak potom. Ale když jsem třeba pak začal pracovat s jinými kytkami později, tak nechybělo mi třeba nějak, že už to není levandule, že bych musel pracovat jenom s levandulí a prostě byl to, dá se říct, vzorek opravdu. Takže konkrétně na čem jsi teda pracoval, když tedy tyto rostliny byly tvůj vzorek, co bylo tvým cílem? V té první sutice to bylo především charakterizace esenciálního oleje, lépe řečeno silice z levandule. To pomocí GCMS techniky, což je plynová chromatografie spojená s hmotnostní spektrometrií. A koukal jsem se vlastně na složky té silice. A další rok jsem navazal s tím projektem, kdy jsem si řekl, že bych se nejenom rád věnoval té silici samotné, ale i třeba extraktům z listů, například extraktům z květů. A taky jsem k tomu chtěl připojit nějakou biologickou aktivitu, aby tam nebyla jenom ta chemie, ale ještě nějaká biologická aktivita, což byly testy cytotoxicity na nádorových buněčných liních.
Takže vlastně můžeš ještě jenom vysvětlit, jaký je rozdíl mezi silicí a extraktem? A jak se třeba i liší potom konkrétně v těch látkách, třeba v množství, nemusíš konkrétně, jestli nechceš jako pojmenovávat. Tak silice, kterou jsem získával z lavandula, tak to byl vlastně preparát získaný hydrodestilací, takže provádí se to tak, že jsem lavandulové květy usušené za kontrolovaných podmínek hodil do vody, do baňky a tam se to vařilo a pak pomocí takové klavenžerové apertury, což si člověk může představit jako chladič, kterým vlastně stoupají ty lavandulové páry, které nesou těkavé látky, unašené společně s tou vodní parou a bokem v takové skleněné trubičce vlastně kondenzuje ta silice samotná, kterou je pak možné kohoutem odebrat přímo z té aparatury. Takže to byla v mém případě silice. A extrakt v mém případě byl získán extrakcí organickými rozpouštědly. To znamená, že květy jsem třeba extrahoval do etylacetátu, do hexanu. A myslím, že i dichlormetan jsem možná měl. Bylo to sada rozpouštědla právě, které jsem testoval. Rozpouštědla s různou mírou polarity. Takže člověk se mohl pak koukat na to třeba, jaká frakce, o jaké polaritě má jakou biologickou aktivitu. Jak moc se liší množství těch látek v té silici a potom v tom extraktu? Já jsem to tehdy zkoumal dost podrobně, musím říct, že už je to přece řadu let zpátky, ale vím, že tehdy jsem měřil i výtěžnosti. Měl jsem celkem 3 odrůdy té levandule, nebo odrůda, je to špatně řečeno, tak by se tam neměl říkat, 3 genotypy. A ty genotypy měli se lišili tu výtěžností. A dva z nich byly s nižší výtěžností a ten jeden měl, co pamatuju, zhruba tak dvojnásobnou. A v porovnání se to dalo srovnat s těmi francouzskými hybridy, které mají vysoké výtěžnosti, tak někdy ty výtěžnosti těch českých genotypů na silici mohly být i podobné dokonce. A extrakty, tak tam jsem také vážil potom samotné ty odpárky, které člověk získá po odstranění toho organického rozpouštědla. Tak tam jsem taky vlastně vždycky si zvážil tu baňku a přepočítal, na kolik procent hmotnosti to vychází z původní navážky těch listů. A tam to šlo tehdy do jednotek procent, ale už přesně si nepamatuju, no jasně, to je úplně v pohodě. Takže vlastně tohle byla ta jedna část, kdy ty vlastně pravděpodobně si chodil i na pole, sbíral všechno, co se dalo. Jo, to mě bavilo. No, že tam bavilo nebo ne? Bavilo, jo. Že člověk to zažil jakoby všechno od toho, kdy si musel nazbírat ty květy na poli a pak si je usušil v sušárně, která byla na ústavu a následně se ty květy museli odrat z té natě. No, potom se museli vyextrahovat a pak se to vytestovalo potom na těch buňkách, takže od toho sběru na poli tam člověk mohl zažít i tu práci s těmi buňkama, to bylo až ten druhý rok teda, ale i to. Samozřejmě tehdy jako středoškolák jsem to měl v nějaké zredukovanější formě, tu práci s buňkami, protože jinak člověk se o ty buňky musí celkem několikrát týdně starat, aby jednoduše řečeno mu neumřeli hladem nebo nějakými spodinami, které vylučují, takže a tuto část jsem úplně neměl. Já jsem v podstatě tehdy dělal jsem o to, tu aplikaci těch látek na už destičky s buňkami a samotné to vyhodnocení té destičky. Ale třeba kultivace těch buněk, to jsem ještě nedělal tehdy. Ty vlastně se s touhletou prací se potom dostal až do hlavního kola té středoškolské odborné činnosti a tam si v oboru zdravotníci vlastně zvítězil. Dostal si, nebo byl si na prvním místě. My jsme se vlastně tehdy, já jsem tě tehdy potkala poprvé, protože my jsme se potkali ve skutečnosti, myslím, s tou druhou prací. Přesně tak. Na Sočce, protože sedím v krajském kole v Olomouci v porotě. Ale vlastně jsem ti ani potom po té Sočce neměla jak osobně gratulovat. Každopádně, když jsem o tobě četla, jsem říkala, aha, tak o tom člověku se ještě asi, ještě se s ním někdy potkám, a dneska to vyšlo. Dneska to vyšlo, ano, dneska konečně. To vyšlo. Ale chtěla jsem se zeptat, to znamená, tady to byla jeden z projektů, ty prostě na Gimplu se na základě nějakého svého zájmu o rostliny botaniku se rozhodl teda se i skrz tu videa a zábava a tak dále podívat do toho vědeckého týmu a sám tu vědeckou, jako by nějaký vědecký projekt na ním pracovat. Jenomže to ti evidentně nestačilo, protože ty si potom ještě, doufám, že to mám správně napsané, ale je to Martin Vondrák, se kterým si potom, což byl asi spolužák z Gimplu. No střední škola, přesně tak, spolužák ze tří výčinů. Přímo ze slovenského gymnázia. A jste se dohodli a pracovali jste společně ještě na dalším projektu. A ten byl zaměřený na co?
My jsme si řekli, že děláme takový hec, dá se říct, byl to hec vyloženě, protože mě bavila spíš chemie a biologie, nebo zase třeba fyzika, matematika. A tehdy bych řekl, že ta chemie ještě tolik ne, k tomu šel možná cestu až časem, protože teď vlastně studuje fyzikální chemii. A takže jsme si řekli, že ty obory nějak jako propojíme a otevřeli jsme jednu přestávku stránky projektu Badatel a našli si tam na katedře fyzikální chemie prostě nějaké náhodné téma, dá se říct. A to byla nějaká počítačová chemie k nukleovým kyselinám, konkrétně k RNA enzymům, k ribozymům, které taky byly zmíněny v tvém podcastu jako jedna ze zvláštních forem enzymů nebo enzym podobných systémů. Takže to byly ribozymy tehdy, které mě, musím říct, uchvátily na té střední škole. Tak jsme si řekli, že prostě zkusíme na čem spolupracovat v tomto. Že on by tam byl spíš za tu část jako matematickou a za ty data a třeba za nějakou část chemickou. Takže vlastně ten projekt Badatel, dostal se prostě na to fyzikální chemii a teď jste pracovali dva. Jaké to je pracovat ve dvou lidech na stejném projektu? Jo, je to teda změna, musím říct, velká, protože největší náraz, dá se říct, byl v tom prváku, když jsme pracovali v sedmi lidech, to je úplně... Aha, no, to se neumím, to může být dost těžké, kvůli no? tomu ani jako nešlo, my jsme tu práci přihlásili totiž krom videa zábava, kde jsme jako odprezentovali, to je takové, že člověk odprezentuje prezentaci jenom a ta potom to komentuje nějak. Ale přihlásili jsme to do Sočky, což jako je úplně nemožný, že sedmi lidech v podstatě. To ano. Ale stejně jsme tam snad získali nějaké umístění dokonce na tom nejnižší úrovni nějaké, té krajské nebo ještě té okresní, nebo nevím, jak je to dělané, to ale samozřejmě nebylo možné, abychom postoupili v takém počtu. Navíc nám řekli, že jsme zvolili špatně kategorii, jenomže to v podstatě nešlo vybrat. Ten projekt byl takový, že to bylo dotazník k ošetření jenom. Ale bylo to na chemické téma, nějaké chemické složení vody. Jo. My jsme to dali do sociologie, když jsem dělal jo, Sočku. Kvůli tomu dotazníku, ošetření, to ano, tak. To je problém trošku Sočky, protože vlastně. Musíš přesně sedět do toho oboru. No. Průzkum, který se týká možná bych řekl pitného režimu a nějaké úrovní znalostí o těchto věcech v populaci. Takže to byla zajímavá zkušenost a člověk by to možná neřekl, že jsem dělal Sočku v nějaké sociologii, ale takže to bylo práce v tom týmu, tak se vrátíme k té původní otázce. Potom jsem pracoval sám a ještě teda jsme měli projekt se spolužákem, taky to mělo být původně Sočka, kdy budeme měřit obsah chloridu, jak se zvedne po solení v Olomouci. V zimě. Jo, v zimě, aha. V zimě, přesně tak, solní cest. Takže jsme dělali argentometrické titrace, což je projekt, co se dá dělat na střední škole třeba, takže i Sočka se dá bez problémů dělat i v laboratoři na střední škole, kdyby měl někdo zájem. Jenomže ten projekt nám teda selhal na tom, že tu zimu nenapadl sníh a nesolilo se. Takže vlastně projekt, ano, tak to ani nedošlo realizace potom, když jsme natitrovali jsme vzorky před solením a čekali jsme na to solení a to už jsme nestihli. Takže to byla dvojce, potom jsem pracoval sám, což je asi jak člověku to vyhovuje nejvíc, protože prostě ten time management má ve vlastních rukou a prostě co si pokazí, tak za to si může sám a co zvládne, za to si taky může sám. Jak jsme začali pracovat s Martinem, tak tam musím říct, že ta spolupráce byla jako opravdu hodně dobrá oproti těm třeba minulým zkušenostem nějakým, tak Martin je člověk, na kterého bych se spolehl i dneska, takže to nemám problém. A vím, že člověk prostě je takový, že když víme, že musíme zabrat do nějakého deadlineu třeba něco odezdat, takže prostě nepůjde třeba spát, jenom protože se mu chce spát, tak prostě když je termín, tak je termín. Takže musím říct, že plno těch deadlineů jsme řešili celkem hraničně. Takže to byla taková zkušenost celkem, že jsme chvilku nevěděli ani, jestli to stihneme třeba tu Sočku dopsat a tak, takže na to jako nakonec jak byla úspěšná celkem, tak musím říct, že teda ta realizace samotná nám tak nepřipadla občas. A ono totiž, vlastně ono, jenom abych tady doplnila vlastně nějaký fakta k tomuto, vlastně Tomáš a Martin se každý vlastně ve stejném roce účastnili, nebo obhajovali vlastně tu Sočku, ten projekt, ale každý v jiném oboru a právě Tom
vyhrál vlastně v národním kole potom první místo a s tou chemickou, což byla vlastně zaměřená ty rybozimy, tak dostali vlastně, myslím, to bylo druhé místo v národním kole. No a což je obrovský úspěch, protože vlastně v celé České republice se dostat tak daleko a ještě k tomu být potom vlastně na těch prvních místech, to je neskutečné. Ono totiž z toho jakoby vyplývá další, řekněme, taková ta Hall of Fame, prostě jako ty zajímavé věci, jakože já tady mám jenom vypsaných pár věcí, které jste třeba dostali. Vy jste vlastně dostali potom českou hlavičku, vlastně cena Genus, že jo, to bylo, a která vlastně je tak jakoby velká věc pro ty, řekněme, mladé věce, hodně mladé věce, tehdy na střední škole, nebo možná už to bylo na vysoké, nevím, to bylo, ještě jste dostali no, v době tak střední, možná, no, taky ne, ale nevadí, ale bylo to velmi mladí lidé. Asi, no, mohla bych to dohledat, když tak to napíšu do popisku k podcastu. Ale co je jako zajímavé, je, že vlastně ty si, a to si myslím, že bylo vlastně s tím prvním tím projektem, s těmi rostlinami, si potom vlastně na kontestu, nebo na soutěží EU, no, to je ta Evropská European Union Contest for Young Scientists, si vlastně dostal třetí místo. S tou byla to ta rostlina, že? Jo, to přesně tak. No ale z toho se zase další věci obvíjely, protože ty si potom byli jste i, jste byli s Martinem, vlastně jste byli potom v Izraeli vlastně na konferenci. Izraeli a ve Francii jsme byli. A ve Francii. A tady, tam se to prostě spustilo, takže myslíš, že, jako kdyby, že ten úspěch v té Sočce ti otevřel ty dveře tam jako do těch dalších věcí, nebo kde myslíš, že to tam jako tak nějak jako kdyby uvrhlo tak v takovou, tam ta obrovská jízda, která se rozjela, bylo to následkem prostě té Sočky, nebo si myslíš, že to začalo ještě dřív? Já moc právě nevím ani jako čím to bylo. Mm-hmm. Ani jsem to nikdy nějak sám sobě analyzoval, nebo na tím ani nepřemýšlel, protože mi to přišlo někdy jako souhra náhod prostě a štěstí a všeho. Takže já samozřejmě myslím, že plno těch věcí prostě vyplně z toho, že člověk něco baví dělat, ale tím to pro mě v podstatě končilo. Já zbytek jsem nevěděl, jako proč se děje třeba. Ani jsem, nějak mě to zajímalo, musím říct, protože prostě nás bavilo něco dělat, bavila mě práce v labu a pak jsem o tom něco napsal, porota to nějak posoudila, pak vás nějak pošlo prostě, nebo získat nějakou tu speciální cenu a vždycky jsem říkal, tak jo, tak to je zajímavý, dobrá zkušenost. Ale rozhodně to nebylo tak, že bych se snažil někdy něco vyhrát nebo tak. Tak to absolutně nikdy. Samozřejmě člověka to potěší, že jo, protože pozná úplně super lidí, o těch lidech je to hodně, musím říct, že člověk udělá radost na těch akcích být kvůli těm lidem, protože tam potká prostě zapálené mladé lidi, které baví být aktivní, prostě jedno, jestli dělají v oboru biologie nebo geografie třeba. Takže tam už se to tak jako prostě si pokecá člověk s každým. No, je to fakt, že já mám podobnou zkušenost, že když jsem vlastně v Sočce tehdy já, jako kdyby myslím tím ještě předtím, jako když jsem sama jako se účastnila Sočky, tak já jsem byla právě nadšená z toho, že jsem konečně potkala takový stejně nadšený lidi, jako já, kteří dělali práci, kterou fakticky je baví, ale dělali prostě nad rámec té školy. Takže i pro mě, jako kdyby ta Sočka byla jedna z těch částí, která pro mě prostě byla extrémně důležitá. No ale mě by zajímalo, prostě to se mi nikdy ještě nepodařilo, nebo ne takhle moc, ale ty jsi dokonce byl na obědě s vlastně laureáty Nobelovy ceny. Jaký to bylo? Tak to je taková jako velká akce, takže tam je samozřejmě mnoho stolů a ti laureáti sedí úplně bokem na takovém pódiu. A to se koná ve Stockholmu na místní radnici, takže ta radnice má obrovskou halu. A těch stolů tam opravdu jako mnoho, oni sedí, no když si člověk pustí vlastně záznamy z toho Nobelovského týdne, co probíhá vždycky, v průběhu kterého mnoho akcí, včetně těch nobelovských přednášek právě, tak myslím, že na závěr právě se koná tady ta večeře nobelovská. Tam může vidět vlastně celou tu ceremonii nahrátou, protože tam vystupují různě jako umělci a živá hudba a ti kuchaři, jak nosí to jídlo, takže to je taková událost, takže člověk nepřijde přímo do kontaktu s těmi lidmi na té večeři samozřejmě. Ale tak je to, bylo to moc fajn. Jo. A potom ještě po druhé, vlastně, myslím, že to bylo v tom Izraeli, vlastně tam vystupoval profesor Altman, který se zabýval vlastně těmi rybozimy, což bylo vlastně to vaše téma. A s tím se vám podařilo aspoň trošku třeba diskutovat k té jeho práci, protože tam předpokládám nějakou prezentaci nebo něco. On tam prezentoval. On tam tehdy prezentoval o, pokud dobře pamatuju, tak to byl zrovna RNA v ribozomu a možnost cílení ribozomu
nebyly to ribozymy, ale byl to ribozom právě. A jak nějak antibiotika můžou cílit na ribozomy bakteriální na základě znalosti struktury těch ribozomů. Takže přímo o těch enzymech a těch ribozymech tak tam nemluvil. Ale po přednášce jeho zmezením byli, nechali jsme si podepsat tu sočku, takže v té sočce mám přímo podpis toho, kde se to dostal Nobelovku. Ještě krásně. Myslím, že 50% podíl společně s Tomasem Cechem, který má asi české předky. Jo, Tomas jo. Čech. Ano, asi Čech, původně. Cech, ano, ano. Když jako na Wikipedii nande to jméno člověk vždycky jako Cech, ale dá se předpokládat, že je to asi původem jako Čech prostě, protože české kořeny má. Takže oni oba dva vlastně, každý zkoumal jiný modelový systém a objevili tady tu katalytickou aktivitu RNA. Takže to byl jeden z nich právě, no, což bylo super setkání. Takže jsi si vezl sočku sebou a nechali jste si jo, to podepsat. Přesně tak. To je krása. To je prostě úžasný a takovou věc bych taky chtěla zažít v některém, jako od některých nobelostů, taky bych jich moc chtěla potkat. A taky bych se nechala podepsat, i když jsem nepracovala na podobné věci. Ale tohle to bylo vlastně všechno, co jsi udělal na střední škole. To je neskutečná věc teda. Tohle, samozřejmě to neříkám tomu, abych ti tady vychválila, jak jsi, ty jsi úžasný, to jsi. Ale jakože chtěla bych jenom říct, že vlastně každý z nás třeba na ten Gimpl chodí a ty možnosti, jako ta sočka je vlastně dostupná úplně každému. Samozřejmě ty jsi měl velkou výhodu toho, že jsi v Olomouci, takže jsi měl kousek třeba i tu univerzitu. Ale i tak, jako kdyby po celé České republice, ale i na Slovensku je prostě pořád možnost, když ten člověk chce, že klidně zkusí, ať už, jak jsi říkal, že to by bylo jedno, na jakém tématu budeš pracovat nebo s jakou rostlinou, prostě si začal pracovat. No a teď by mě vlastně zajímalo, ty jsi potom začal studovat, myslím, biochemii, tady v Olomouci. No a ty se zvrhnul do dalších aktivit. Co všechno, a třeba různých, vlastně jste založili spolek, že jo, a další věci. Zkus mi povědět, kde jsi vlastně upíchl, kromě té školy, na čem pracuješ nad rámec. Tak protože tady z gymnázia z Olomouckého šlo poměrně třeba i dost spolužáků tady na místní univerzitu, pokračovalo dál, takže a spoustu z nich třeba dělalo na nějakých projektech, i to byli jiní, kteří jsem třeba znal od vidění, a takže se nás tam sešla taková parta, řekl bych, aktivních lidí, a tak i mezi obory, a tak jsme si řekli právě, že bychom založili nějaký třeba chemický spolek, kde bychom mohli pro sebe uspořádat nějaké přednášky, kam bychom pozvali si někoho vždycky, kdo by nám o něčem zajímavém pověděl nad rámec výuky třeba. Protože když jsme měli přednášky, tak často naťukl vyučit si nějaké jako téma a řekl, že toto je zrovna zajímavé, nebo řekl nějakou poznámku nebo zajímavou historku a nás třeba to zajímalo víc, že a ve výuce na to není prostě prostor, že tam člověk musí absolvovat nějaké to, ten rozsah, který má, ale úplně do nějakých zajímavých zákutí a té chemie tam nepropluje, anebo nedostane se třeba do oblasti výzkumu toho učitele. A většinou ti lidi o tom dokážou zapaleně mluvit, protože to baví, že když na tom pracují. To nás taky zajímalo právě, protože o tom ti lidi dokáže vyprávět poutavě, takže jsme si právě chtěli tak zvat lidi, aby nám povídali. A založili jsme spolek a v rámci toho jsme pořádali nějaké přednášky, pak i třeba doučovali studenty později. A nebo jezdili na exkurze. Na pár exkurzí jsme taky byli v Třeboní v Praze, anebo v Pardubicích taky, v syntezi. Takže vlastně název toho spolku je tedy chemický spolek. Chemický spolek UP. UP. Chemický spolek UP. Určitě dám zase odkaz dolů do popisku. No a pořád funguje? Pořád funguje. Teďka samozřejmě za korony to se umlčelo, jak si tak to oživujeme znovu. A musím říct, že ty aktivity se měnily, už třeba méně na ty exkurze jsme pak jezdili a spíše jsme třeba přibrali aktivitu na základě podnětu docenta Berky, který nám s Martinem právě, protože nás znal možná už od té střední školy nějak z badatela, z těch aktivit podobných. A tak nám nabídl, že slyšel o založení takové iniciativy Reproducibility, psáno jako čaj, jako tý na konci, což je v podstatě takový journal club, dá se říct, kde se lidi schází a debatují o článkách a o výzkumu a o otevřené vědě hlavně. To je to společné téma. Otevřená věda, otevřená data, sdílení dat, open access přístup ve vědě.
Což právě docent Berka se o takováto témata zajímá tím, že dělá hodně fyzikální chemii, data a tak. No my jsme řekli, že je to super nápad a přibrali jsme k té aktivitě spolku, této reproducibility, který spolek, dá se říct, zastřešuje. A postupně jsme si vybudovali vlastně i se ten tým náš v tom chemickém spolku měnil. A teďka tam máme i nějaké doktorské studenty z organické chemie, kteří jsou taky velmi aktivní, takže už jsme se jaksi stabilizovali napříč bakalářem, magistra a i toho PhD. Tak tam máme studenty odevšad v podstatě a není nás mnoho, ale jsme takové pevné jádro, bych řekl, už konečně a už se dají dělat nějaké aktivity. Ještě stabilně. Teď ještě se vrátíme tam k tomu otevřená věda. Jak je to časté? Proč se kvůli tomu musíte scházet? Nebo proč je to důležité? No, třeba to vidíme teďka, že v té pandemii, tak tady je začíná vidět, proč je to důležité, protože to může urychlit výzkum, umožňuje to i třeba kontrolu těch dat a hlavně to ulehčuje práci těm vědcům. To znamená, on totiž vlastně většina jako těch posluchačů, si možná, jakože všichni tak nějak si umíme představit zhruba, co je věda, ale to slovo otevřená k tomu, to znamená, že taková je zavřená. Co to vlastně znamená? Dá se říct, třeba kdybych to možná mohl demonstrovat na nějakým příkladu, který se tak často jako uvádí třeba v komitaci s tou otevřenou vědou, tak věda je v tom, když pominu soukromý sektor, jako mají třeba firmy svoje R&D oddělení, tak existuje věda sponzorovaná třeba Evropskou unii, státem a tak, což je asi netrofám si říct, jaký podíl, mám takový dojem, že třeba většina, ale možná zapletu. Takže podle mého názoru asi většina té vědy je placena z veřejných peněz. A potom ty výsledky věci publikují v nějakých časopisech, ale přístup do toho časopisu je placený. Takže v podstatě něco, co se realizovalo za veřejné peníze, tak se znepřístupní ty výsledky toho výzkumu. A věci a Evropská unie poukazují třeba na to, že je to špatně. A Evropská unie vybudovala takzvaný plán S, kdy do nějakého data mají právě všechny výsledky získané z veřejných peněz být veřejně přístupné. Takže takzvaný ten open access. Přesně tak, ten otevřený přístup ke vědě. Aby každý ten daňový poplatník Evropské unii měl přístup k tomu, co se vlastně z ty peníze vyskoumalo. A měl možnost třeba, když to doženu do důsledku, nějaké kontroly nad tím třeba, kam ty peníze jdou, nebo se aspoň mohl jako přesvědčit, že se to nevyhodilo k nám. Nebo prostě, když hledá opravdu relevantní informace, že nebude mít odkazy na články i dnes, že na CZ a podobně, ale taky, že se bude taky, moci dostat... To jsou už ty implikace vědět. Třeba právě se... Jako statisticky se ví, že články, které jsou s otevřeným přístupem, tak jsou více citované, že ten vědecký výzkum má větší dopad, dá se říct, i v té společnosti, ve vědě dál. A tak prostě je ten výzkum hodnotnější, dá se říct. Takže na to se nabiluje samozřejmě plno dalších věcí, i třeba ta kontrola těch dat ve vědě, možnost třeba i umělé inteligence, která s ním může pracovat, protože může ty databáze třeba procházet, vzít a nacházet nějaký třeba hlubší souvislosti v těch datech, což kdyby byla nepřístupná ta data, tak už není možné. A ty jsi vlastně teďka v kterém ročníku? Teďka jsem nastoupil do 5. ročníku, takže tento školní rok budu končit. Takže vlastně stále ta biochemie? Přesně tak, i magisterské studium jsem studoval navazující. Jo, tady v Olomouci. No a na jakém projektu teďka pracuješ, nebo jaké je tvoje vědecké téma, kterému se věnuješ? Pokračuju, dá se říct, v podobném tématu jako na té bakalářské práci, kdy jsem se věnoval rostlinným vzorkům, které máme v laboratoři, a tehdy jsem zkoumal nějaké rostlinné extrakty a jejich biologickou aktivitu právě v těch nádorových buněčných liních a i na zdravých lidských fibroblastech třeba. A také jsem pracoval s membranovým enzymem, který vlastně má pod sebou skupina docenta Kubaly. A pak jsem pracoval, ta druhá část mé práce, mimo ten enzym sodno-dřeselná pumpa, tak ta byla realizována v laboratoři růstových regulátorů. Vlastně můj vedoucí na bakalářské práci tak byla doktorka Rádová, a teďka je to doktor Grůz. A v podstatě
tam náplň té mé práce se dost podobá, zatímco na té bakalářce jsem identifikoval nějaké rostliny, které by měly nějakou tu kýženou biologickou aktivitu, ať je to třeba cytotoxicita, ideálně třeba selektivně na těch nádorových liních a netoxičnost pro ty lidské fibroblasty, tak ať je to aktivita třeba jako inhibice toho enzymu, který jsem zkoumal v sobodrastelné pumpy. Takže tam jsem v průběhu té bakalářské práce identifikoval nějaké rostliny a v průběhu té diplomové práce jsem prováděl nějaké frakcionace a pak takovým originálním přístupem, který právě ten můj vedoucí Jirk Grus aplikuje v laboratoři růstových regulátorů, tak pomocí nějaké korelační metabolomiky jsme byli schopni identifikovat nějaké kandidáty na tu biologickou aktivitu. Laicky řečeno nějaké molekuly, které může zodpovídat za to, proč ta kytka má aktivitu, jakou má. To znamená, když to ještě půjdu víc do té laické představy, takže vy vlastně teoreticky si vytipujete nějaké rostliny, které mají třeba, já nevím, jestli se třeba používají už nyní, já nevím, že někdo pije z toho čaje odvary a vidí, že třeba, já nevím, z toho pomáhá to tam na ten orgán nebo něco takového. Tak vy vlastně děláte to, že jdete dovnitř do té molekulové struktury a hledáte ty příslušné molekuly, ty látky, které jsou zodpovědné právě za tuhletu biologickou aktivitu? Přesně tak. Máme databázi vzorků, která se skládá z různých extraktů přírodních. Může to být rostliny, může to být i hmyz, ale může to být houby. A v podstatě to, co říkáš ty, tak dá se také aplikovat tento přístup, kdy z nějaké popsané už aktivity historicky známe, tak může člověk se snažit to opodstatnit na základě nějaké molekuly, které v tom přítomná v tom, co se používalo, třeba nějaká rostlina a podobně. Takovému přístupu se někdy říká retrospektivní farmakologie, že třeba ti věci jezdí do nějakých pralesů, pozorují třeba zvířata nebo i místní domorodce, co používají a potom se snaží odvodit od toho nějaké struktury, které by tu aktivitu měly. Ale taky, co děláme, je, že máme tam plno vzorků, které třeba vybíráme záměrně, protože nemají popsanou aktivitu žádnou, nebo není to možné dohledat prostě v těch databázích vědeckých článků. Těch tam máme taky velkou část a potom tyto vzorky jednoduše řečeno proháníme nějakými testy, které máme v laboratoři a nějaké zajímavé vzorky potom zkoumáme podrobněji právě tady tou metodou a té frakcionace. Která je právě celkem jako originální, protože standardně se to dělá třeba tak, hodně se to dělá v Číně, kde čínská medicína má tradici, že tak víš třeba artemisinin, který byl objeven jako látka proti malárii a za výzkum ještě podobných molekul jako artemisinin byla udělaná, sdílená, byla cena taky, myslím, že v roce 2015, pokud se napadu. Tak v Číně se na toto jede výzkum s tím, že když máte tu rostlinu, tak frakcionujete na menší a menší části, až získáte třeba tu biologicky aktivní molekulu. Takový velmi časově náročný, dá se říct, i nákladnější výzkum a vyžaduje velký objem toho materiálu, ze kterého se vychází. Zatímco ten výzkum, který aplikujeme my, tak ten využívá spíše té statistiky, té korelace a nějakého softwaru, který byl vyvinutý u nás v laboratoři. A tam člověk vlastně udělá sadu frakcí na úvod a ty frakce jsou připravené každá trošku jinou metodou. Potom je naraz všechny otestuje v tom nějaké biologickém testu. A každá má nějakou hodnotu biologické aktivity a ke každému vzorku se udělá kompletní analýza. Zase my říkáme metabolomická analýza, ale dá se říct analýza molekul, které ty vzorky obsahují. A potom v podstatě matematicky korelujete nějaké signály, které získáte v tom vzorku pomocí té hmotnostní spektrometrie a kapalinové chromatografie. V té metabolomické analýze korelujete s tou biologickou aktivitou a snažíte se najít nějaký vzor v tom třeba a ideálně nějakou tu molekulu, která už je aktivní. Takže takový ekonomický způsob, zrychlený způsob a určitě efektivnější způsob. Takže vlastně to je i část té tvojí diplomové práce, předpokládám. O tom ta diplomka je. Než bych nějakým způsobem se podílel na vývoj toho přístupu, ten se vyvíjí už dlouhodobě v naší laboratoři a má to na svědomí ta plno chytrých lidí, kteří vybudovali vlastně především tu matematickou část toho, která tam jako nesmírně náročná ohledně zpracování těch dat z přístroje samotného.
Já už jsem byl takový koncový uživatel, řekněme. Jo, takhle. Tak ty jsi přišel už do připraveného částečně. Tak, takže... Ale zase úplně asi úplně nemusíš podceňovat nebo snižovat svůj přínos, jo, do týmu, protože jinak bys v tom týmu asi nebyl, kdybys tam nepřinášel dobrý. Samozřejmě se snažíme to posouvat dál, protože vždycky tam je totiž jako kritický krok, jakým způsobem se provádí ta separace do těch frakcí. Každá ta frakce musí být získána ideálně co nejvíce rozlišnou metodou mezi sebou. Takže tam třeba zavádíme, s vedoucím se snažíme zavádět nějaké třeba nové metody, které by byly kolmé na ty stávající, a abychom docílili větší efektivity tady celého toho postupu. Takže nějakým způsobem se na tom vývoji určitě snažím podílet nějakou menší měru, protože jak říkám, naprosto většina té práce už je odvedená. Ale to v té diplomce vlastně není, tam je už jenom ta aplikace tohoto přístupu na ten daný vzorek a na ten daný enzym a je tam prezentace těch výsledků samotných. Podařilo se vám najít nějaké potenciální zajímavé metabolity? Podařilo se nám právě identifikovat skupinu metabolitů, která je přímo odpovědná za tu biologickou aktivitu. A jsou to vlastně inhibitory tohoto enzymu. Takže to by mělo úspěch, být. Takže super. Jo, jsou to látky nepopsané jako inhibitory a jsou drsané pumpy, takže dá se říct, že to je příspěvek na tom poli, takový nový. Pak jsem zkoumal i nějaké třeba mechanizmy inhibice přímo toho enzymu trošku složitějšími biochemickými metodami a ta látka samotná nevypadá až tak zajímavě, jak třeba mechanismus té inhibice. Ten mi přijde zajímavější, takže... Rád bych se tomu určitě věnoval ještě dál. Takže plánuješ vlastně, protože ty vlastně za rok už budeš muset přemýšlet nad tím, co jak. Jo, už máš to... nějakou představu? No, tak samozřejmě člověk už se kouká, kam se upíchnout třeba po té diplomce. Protože když chce člověk třeba jít do zahraničí, tak to musí řešit brzo poměrně. Tam jsou jako do Ameriky si člověk hlasí třeba už na podzim, že? A do toho si musí jít nějaké certifikáty jazykové a celkově to třeba může trvat, to řízení výběrové na ty pozice a dá se říct, už od léta se vypisují nějaké pozice. A dá se říct permanentně, ale člověk může sehnat místo i pak, řekněme, na poslední chvíli. A tak je lepší to řešit dopředu, tak pohlížím se určitě po nějakých místech. A no, po státnicích bakaláře jsem byl na stáži v Dánsku jednoměsíční. A tam se mi jako líbilo, takže... To bylo v Aarhusu? To bylo v Aarhusu, přesně tak. Kde se přímo ten enzym objevil. V roce 1957 tam byl popsán, takže tam je skupina velmi silná. Ta univerzita tam má jako velmi silný výzkum na tomto poli těch membránových pump. Se vlastně rozšířili už. A to by mě možná bavilo dělat dál, takže... Tam potřebuješ akorát angličtinu, nebo chtějí po tebe i dánštinu? Angličtinu jenom. Dobře. Takže člověk si musí ještě se napravit ten certifikát jazykový a... Pracuješ na tom? Jo, pracuju na tom. Jo. Minulý semestr jsem na nějaký kurz a registroval jsem se teďka na nějaký pretest a měl bych jít na zkoušku tento semestr někdy, se musím přihlásit. A konkrétně o jaký certifikát oni po tobě požadují? Jsou nějaký... C1čkový. Prostě jakoukoliv zkoušku. Kembrická zkouška, ale dá se říct ekvivalentné C1 by se asi akceptoval. Jo, super. Dokonce... Pokud jsem to četl dobře, tak by akceptovali možná i B2 na ten nejlepší stupeň hodnocení. Tak jo, takže to máš před sebou. A to je vlastně jedna z těch takových formálních věcí, které musíš, jako ten krok, který musíš prostě projít, aby se vůbec mohl... Jo, ale já v tomto nejsem nějaký jako dogmatický, že bych to razil tu cestu třeba jenom v zahraničí a nic jiného prostě. Já to spíš beru tak, že rozhodím sítě nějakých šancí, a dívám se jako na různé pozice i v jiných zemích třeba a především podle toho, co bych se tam učil za metody, protože to mi přijde jako hodně důležité, co by si tam člověk mohl vyzkoušet jako rukama a to mi přijde, že je takový dobrý ukazatel toho, kolik vám ten doktorát dá, možná se ale platu. Samozřejmě pak, jak je ta skupina nějaká dobrá, jak třeba publikují články, tak na to člověk taky kouká. A nevyručuji rozhodně možnost třeba pokračovat i tady v Olomouci, tím bych taky nějak nepohrdl, protože ta skupina tady je super, jsou tady fajn lidi a taky prostě by to mohlo být fajn určitě. Takže laboratoř růstových regulátorů, takzvané LRR, bys doporučil každému. Jo, tam je to geniální místo úplně a vůbec bych se jako nebál tam pokračovat, takže
Spíš chci prostě zkusit všechny možnosti a pak, abych si měl z čeho vybrat. Jo. Já totiž jsem si během toho rozhovoru, tady mi v hlavě ještě jako šetují kolečka, ještě další. A jsem si uvědomila, že jsem tě potkala ještě jednou. A to bylo vlastně v pevnosti poznání. Ty tam vlastně jo. figuruješ, nebo v té době si figuroval vlastně jako takzvaný animátor. Pořád tam chodíš na brigádu? Nebo... Jo, musím říct, že tak sporadicky se tam vyskytuju, ale... A, takže vlastně pořád vysvětluješ exponáty vědecký vlastně návštěvníkům. Je to v podstatě málokrát už v průměru, tak párkrát do měsíce se snažím na víkendy napsat sem tam nějakou směnu. Mm-hmm. A ona člověk byl na střední škole, tak to bylo třeba častější, že? A člověk tam byl třeba hodně o prázdninách, ale na té vysoké škole má člověk možnost chodit do laborky ještě častěji, tak už o těch prázdninách jsem tam postupně chodil méně a teďka i pak byla škola, kterou člověk taky musel dělat o víkendech prostě na tom bakaláři, tak nějaké protokoly dodělal třeba že z výuky a podobně, takže postupem času jsem to eliminoval, dá se říct na minimum. A což ne bych úplně eliminoval, protože mě to hodně baví, protože to interakce s lidma, úplně tak běžný návštěvník, co tam přijde a zajímá ho třeba fyzika. Já tam totiž pracuji v sekci světla tma. Takže to jsou především nějaké experimenty z optiky a prostě o světle a o tmě. Na fyzice to už nějak odpovídá. Tak, to jsme potkali. To jsem měla teda docela štěstí, že jsme se tam teda potkali, že už se tam tak sporadicky. Hodně vesmír tam taky prezentujeme, takže okolo toho se točí hlavně a připadá mi to jako důležité, že rozhodně se nepovažuji za žádného vědce, ale přece když jsou v té laboratoři, tak spotřebovávám prostě nějaké chemikály, nějaký materiál, který furt je placen taky z veřejných peněz, prostě z nějakých grantů a tak. Takže jsem minimálně spotřebit, abych se označil teďka. A když prostě beru to jako, jako si povinnost, jak si říká, že ti vědci by měli ten výzkum popularizovat pro veřejnost, takže i tu pevnost poznání jsem vždycky bral, takže mám tam je to místo, na kterém mám možnost třeba otevírat nějakou část té vědy pro tu v úzovkách běžnou populaci, širokou veřejnost a předávat to nadšení třeba z toho dál. A to je jako super, protože tam opravdu vidíte, že ty lidi můžete natchnout, můžete ty exponaty zaujmout a třeba vidíte, že to baví, což je v té pevnosti hlavně o tom, je to hlavně o tom, aby to bavilo, protože tam je to spíš jako pro tu zábavu a ta přidaná hodnota je tam, že se ti lidi něco dozví vlastně. Takovou jako nenásilnou formu, dá se říct. Hlavně skrze to, že se nadchnou vlastně. Což je právě pěkná na té pevnosti. A beru to teda jako také možná jako poslání, že ti věci by to měli zprostředkovávat nějakým způsobem. Nejenom třeba i jejich výzkum konkrétně, to může být totiž složité, to, co zrovna dělají, může to být věda obecně. Jakákoliv forma popularizace. Proto i třeba ten chemický spolek, kde můžeme prezentovat na noci vědců, dejme tomu, a při různých akcích. Jo. Kolik si myslíš, že je mezi vědci lidí, kteří opravdu popularizují, tak jak jsi to teďka popsal? Aspoň i malinko, ale pořád to dělají. No, netrufal bych si úplně procentuálně odhadnout, ale třeba to, co právě oceňuji na své vedoucí s období Sočky a nebo bakalářky, takže ona právě se věnovala těm studentům a měla jiné studenty než mě, takže a obecně laboratoř růstových regulátorů teda v tomto se prezentuje, nebo je aktivní hodně, že ti studenti tam třeba i s profesorem Fellnerem chodí a i se jinými, takže a u nás v labu si myslím, že jsou dveře otevřené těm studentům. A na projektu Badatel pod Univerzitou Palackého se podílejí, každopádně můžu doporučit všem. Já taky. Takže taky jsem z toho vyšla. I jako Univerzita Palackého bych řekl, že na tom dobře i tady chemikové místní hodně. A konec konců právě vedle Sočky si UP tady založilo ten vlastní projekt ještě, o kterém tady se zmíním často, to je ten Badatel právě. Taková jako paralela k té Sočce, méně formální, kdy nemusí člověk psát nějakou práci, na kterou jsou kladené vysoké formální nároky, ale může zkoumat a pak to odprezentovat někde a je to také více na pohodu, řekněme.
Tak, Tome, ty jsi mě trošku jenom vzal vítr z plachy, protože ty jsi řekl, že nejsi vědec, což... No to nejsem, každopádně, já jsem student. Dobře, jsi stále student, takže kdy se tedy budeš považovat za vědce, až dostaneš ten magisterský titul? Nebo až no, no, až titul? To bude třeba moje povolání, řeknu. Až to bude povolání, dobře. Či jako PhD, tak budu asi taky student, furt hlavně. Takže i tak se ti zkusím zeptat tak, abych teda neřekla, že jsi vědec. Takže na té cestě k vědci, co si myslíš, asi tě to jako hodně baví, asi to skutečně vypadá jako ta tvoje cesta, kterou jsi vybrala správně. Jaké tvoje vlastnosti, jaké jsou ty vlastnosti, které vlastně ti předurčily tomu, že jsi skutečně vydal tou cestou k tomu vědce, kterou pravděpodobně u tebe opravdu vypadá, že jí skutečně jako je to ten tvůj jeden z těch vrcholů, ke kterému se jako snažíš teďka dostat. Jaké jsou to vlastnosti, které tě k tomu přivedly? No, já jsem si myslel, aby člověku to vydržel, protože někdy ta věda hodně, řeknu to taky, repetitivní činnost, může být frustrující, protože naprosto většina věcí nevíde, prostě, tak to je. A tak možná nejdůležitější vlastnost bych řekl, že je nějaká vnitřní motivace, kterou ten člověk musí mít. Protože pokud by spolíhal na to, že ta motivace je vnější, tak jako nevydrží u toho. To tak nefunguje prostě. To vydrží možná nějakých třeba pár let, ale nerozhodně dlouhodobě. A pokud by spolíhal na to, že třeba ta motivace bude, že za to dostane nějaké ocenění, nebo že ho za to někdo pochválí třeba, nebo že asi i za to dostane peníze možná, cokoliv prostě, tak si myslím, že to nevydrží dlouho. Nebo možná to vydrží třeba i do konce kariéry, do smrti, ale věřím, že asi nebudu šťastný, protože furt jako asi čeká něco jiného možná, než může nějakou dobu v té kariéře vědecké přicházet, což je právě ta frustrace nebo ta repetitivní činnost a musí člověk vytrvat, než třeba nějaký ten výsledek má. A když má tu motivaci vnitřní, tak vždycky si člověk v sobě drží nějakou tu myšlenku, že a to dělá třeba pro něco, má to nějaký smysl, nebo že ho to baví, už jenom samotná ta aktivita v to pipetování ho třeba baví a podobně. Což mě třeba furt baví. Pořád tě baví vypadovat. Přesně tak. Dobře, takže tedy říká, že ta vnitřní motivace je opravdu... Jo, to si myslím, že je jako důležitý a asi možná nejdůležitější, bych řekl. Ale je to můj názor, že je osobní. Někdo by možná vypíchnul jinou vlastnost třeba. To se ptám tebe na tvůj názor, ano, je to tak. Takže Tome, chtěl bys třeba dodat něco na závěr tohoto rozhovoru? Napadá ti něco? No, nevím, jak ten rozhovor vyzněl teda, jak to budou vnímat ostatní, ale to asi já jsem to vnímal nevím. Právě, takže v podstatě od té střední školy jsem nebyl nějaký, že by mě třeba i šlo o ty známky na té střední škole a podobně. Opravdu mi šlo o to, že mě bavila ta práce v laboratoři, takže člověk určitě může dosáhnout nějaké spokojenosti nebo později třeba nějakých úspěchů, když prostě bude dělat to, co ho baví. A když ho prostě bude bavit práce v laborce nebo práce na počítači třeba, nebo dělat nějaký výzkum obecně, tak určitě, ať se nezdráhá. A to je podle mě ten jako jediný parametr, který by ho měl přesvědčit o tom, ať začne něco dělat. Ať se třeba odhodlá něco dělat a podobně. Nejhorší, co se může stát, je, že to nedodělá, což jako není problém, že může skončit, když zjistí, že ho to třeba nebaví, nebo že to úplně není jeho smysl volného času a podobně, takže jako nebát se asi a zkusit to, protože zkusit to je to důležitý. Tak moc děkuju za rozhovor, Tome. Já taky děkuju moc za pozvání.